Dobrý den, jsem Benedikt Marek, je mi 19 let a doteď jsem studoval zde, na Kalínském gymnáziu. Hlásím se na váš obor, protože věřím, že je to nejlepší místo, kde můžu rozvíjet své schopnosti, učit se nové věci, ale zároveň předat své zkušenosti a své pohledy na věci. Sport mě naučil jednu zásadní věc, že člověk může mít talent, ale skutečné výsledky přijdou až s disciplínou a odhodláním. Basketbal hraje už 9. rokem a kromě samotné hry mě baví i překonávání vlastních limitů. Stejný přístup mám i k dalším věcem. Pravidelně běhám, cvičím posilovně a 2krát týdně trénuji děti basketbal a míčové hry. Díky tomu jsem se naučil nejen odpovědnosti, ale jak pracovat s lidmi, motivovat je a hledat různé nové způsoby, jak jim něco předat. Jsem extrovert, mám rád dynamické prostředí a i proto se věnuji modelingu, protože mi nastínil úplně jiný pohled na vizuální stránku tvorby, práci s designem a i prezentací. Tento zájem mě přivedl i k založení si vlastní značky oblečení, kdy jsem se naučil přemýšlet o brandingu, tvorbě identity a i celkové strategii. Kromě toho pracuji jako ambasador pro LEGO, kde jsem se stal součástí velkých projektů, jako je například Comic Con. Díky těmto zkušenostem jsem si rozšířil obzory v oblasti organizace velkých projektů a práce s komunitou. Vaše škola je jediná v České republice, která nabízí takhle komplexní program, který spojuje kreativitu s reálnou praxí. A já bych byl rád jeho součástí. Věřím, že můžu přispět jak zkušenostmi, tak i přístupem. Doufám, že se uvidíme v druhém kole a děkuji za váš čas.